protože mě zajímá, jaké to bude po druhé. Vůbec nemám představu, na co se mě pan Kraus bude ptát. Od kladení otázek je tu právě Honza Kraus. Přiznám se, že se cítím unaven, abych mluvil pravdu, neboť každý den točím, ale to určitě nebude znamenat to, že bych svoji únavu dával nějakým způsobem najevo. Cítím se dobře.